Takže čau, já vás vítám u ukázky videa, co přibylo v novém Minecraftu Pocket Edition 12.1. Jak ji stáhnout? Najdete si na klasický Google nebo na Chrome a tam napíšete ulož.to do vyhledávače na ulož.to, na tu stránku ulož.to do vyhledávače napíšete Minecraft Pocket Edition 12.1 a teď se můžeme vrhnout, co tady přibylo nového. Takže, jak můžeme vidět, dva nový mobové, Sněhulák a Iron Golem. Sněhulák je proti mobům, takže je s vámi, ale může vám utíct. Golema si musíte, Sněhuláka a Golema si musíte naspawnovat sami. A vlastně Golem taky chrání. Další, jak to můžeme vidět, enchant. To znamená, že přibylo enchantování knížky, to se váže tady ty kovadlně knížky, lektvary, poušny a různě. V další řadě tu máme Block Endu, ale ten ještě nefunguje. Další tu máme na lektvary a tady máme samozřejmě květináč s kytkou. Další máme 5 nových hlav, který si nemůžeme nasadit na sebe, bohužel, ještě to nefunguje, ještě je to v betě, ale zároveň si je můžeme dát jako okrasné. Můžeme vidět skeletona, vítr skeletona, Steva, zombíka a creepera. V další a v poslední řadě tu máme portál do Netheru. V nové verzi 12.1 přibyl. Konečně můžeme být normálně v Netheru, kde je všude láva, pigmeni a také. Ale ještě jsem zapomněl na něco. Mobové mají často brnění. Na to jsem zapomněl. To si hned ukážeme. Když si například naspawnujeme skeletony, tak uvidíme, že spousta skeletonů budou mít brnění. A přibyly i vesničanové, jako zombie, a ještě malí jsou. Tady můžeme vidět enchantované brnění. A to by bylo, co přibylo v Minecraftu. Děkuji, že jste se dívali a čau.